Arnold Večov clear. If clear, have a down. Hostel. Range is clear. Čas. 9.46. Arnold Večov clear. If clear, have a down. Hostel. Range is clear. 4. Have a start. Devět. Are you ready? Stand by! Stand by! Thank you.
to ty 4 kilo. Jo. Tak tam je míč. Tak tam bude míč. Tam taková ta voda, viděl jsi to? Se říká, to ještě málem polelo. Musel uskakovat. To se radí, to nejmožu. To už je jedno. Standby. Protože teď máme hodně. Standby. Vido, kalibraci. Do finish. Čeho? Go. Papírového terču. Tak to jdu. Pokru na 40 metrech. Thank you.